Já jsem Zdeněk Záhora a jsem aktivní, řekněme, v brněnském ekosystému digitálních her, možná i deskových. Prostě cokoliv, co se s hrama mihne, tak nějak tady v regionu, tak jsem rád, že se to děje a v některých případech i jsem spoluúčastníkem toho, že se to děje. Primárně se dá říct, že ačkoliv mám neakademický úvazek, tak působím hlavně na vysoké škole, na Masaryčce, na Masarykově univerzitě, a to na dvou fakultách, na fakultě informatiky a na fakultě filozofické. Vlastně moje asi také jako kořenovější, ať už to znamená cokoliv pracoviště, tak je filozofická fakulta, kde vlastně to celé vzniklo. Ale většina těch oborových věcí, které jsou zapouzdřené vlastně v oborech, tak to je teďka na informatice. A jinak jsem tak v průběhu času přičichl i k výuce na střední škole, k zakládání různých oborů, asi po České republice. To stejné na úrovni třeba kurzů, na vejšce a na obecně podporování jako kohokoliv, kdo chce učit, protože si myslím, že učit o hrách je potřebné, ale vlastně dost zbytečně náročné. Možná někdy trošku nevděčné, ale minimálně pro mě to je pořád ještě jako velmi smysluplný. Takže kdykoliv, kdy chce někdo učit, ať už v rámci vejšky, střední školy, nějakých jako institucionalizovaných subjektů, anebo to chce dělat jako biznis, tak vždycky u mě najde pochopení, podporu, i když se jedná o jako vysoký biznis, pokud ten má úplně drakonický marketing, lživý. A to proto, protože mi to prostě dává smysl, že ten hlad po vzdělávání je a je nás málo v České republice, jako těch, kteří jsou ochotní sdílet nějaké zkušenosti s herním vývojem, s herní tvorbou, případně s herním výzkumem. Takže to jsem asi já. Člověk s hrami spjatý. První vzpomínky na hry tak budou značně nostalgické, protože budou teda z raného dětství. Pamatuju si, že mamka vždycky hrála takový ty ruský předělávky japonských od Nintendo Game and Watch. Takže mamka vždycky hrála, myslím, Lovení hus. A byl tam ještě Jen počkej zajíci. A byly to prostě takový elektronický hry. Zároveň tam byl budík. A pak si pamatuju, že u nás v rodině se traduje takový příběh, že jsme nejeli na dovolenou několikrát, aby jsme mohli dostat jako kluci a 286. Ale vlastně už předtím jsme měli půjčenou vlastně stabilně právě 286, 486 a z pracoviště našeho táty, protože táta je, no, býval lesní inženýr, takže lesáci měli stroje a ten stroj byl doma. Takže to bylo moje první setkání s DOSem, s DOSovými hrama. Takže samozřejmě Prince Persie a Duna 2, Dungeon Master a T602. To není úplně hra, ale napsal jsem tam svůj první vlastně ucelený příběh, což byla vlastně fanfikce lomeno návod na Dungeon Mastera. Takže tam zase začalo takové vlákno moje psavé. No a pak jsme dostali zase nějaké Pentium. Myslím si, že to mělo 500 mega na harddisku. A to už jsme hráli věci, jako je Half-Life 1. Hodně jsme samozřejmě kupovali časopisy, s herní časopisy Level Scorečko, a primárně kvůli plným hrám. Takže to byla naše taková oblíbená kratochvíle. A když říkám naše, tak vlastně tím myslím mě a mého bráchu, protože já mám staršího bráchu. A mimo to, že mám extrémně pozitivní vzpomínky na dobu, kdy jsme spolu hráli, a protože my jsme bydleli na Hájence u lesa, tak my jsme spolu si hodně hráli jak venku, tak jako dračák s lidma ze školy, primárně od bráchy, se staršíma kamarádama, ale tak jsme hráli i doma na počítači, hráli jsme společně hry, hrozně jsme měli rádi hot seat hry, kde vlastně jeden kouká, druhý hraje, anebo se střídají. A vím, že spoustu
vlastně těch herních zážitků, který mám spojený s dětství, tak mám spojený s tím, že vlastně hraju s někým. To znamená, že vždycky jako hraju s bráchou. Měli jsme hrozně rádi Abuse, taková stará platformová hra. A vždycky jsme to měli vlastně instinktivně rozdělený tak, že brácha, který se teďka živí jako profesionální programátor, ne teda v oblasti herní tvorby, ale jako profesionální programátor, tak ten vždycky programoval a vytvářel vlastně hry. Já jsem od něho kopíroval kusy kódu a dělal jsem obsah do té hry. Takže mě naučil, jak dělat textovky, tak jsem dělal první textovky. A už třeba v tom Abuse, tak jsme dělali mapy. A podobně třeba v Heroes of Might and Magic 2, vlastně já jsem hrozně rád dělal mapy. A zatímco brácha to dotáhl k dokonalosti tím, že si vytvářel v QBasicu, v Pascalu, v C-čku, C-sharpu, prostě vlastní, vlastně téměř vždycky vlastní úplně i engine na tu samotnou hru, byť jako jednoduchou, tak mě vždycky víc zajímal ten obsah. A pak jsem v takových jako cyklických touhách vždycky přes prázdniny si říkal, naučím se programovat. A vždycky jsem v tom jazyce zvládnul udělat hada. Zabralo mě to většinou celé prázdniny. A pak jsem to zase opustil. A nechal programování na bráchu. No a když už teda se zeptal na ty úplně nejstarší vzpomínky, tak pamatuju si, že jsme kdysi dávno, a pokud někdo třeba z diváků ví, tak to by bylo naprosto luxusní, ale kdysi dávno jsme šli za taťkou do Polesí. Tam byl nějaký počítač a tam nám vždycky pustil nějakou hru, kterou od té doby vždycky hledáme, ještě jsme ji nenašli. Pamatuju si, že na levé straně byl takový nějaký holubník nebo poset. Vždycky z toho vylétávali takový holubové. A dole byl myslivec, myslím si, že to byla jenom čára. A musel střelit ty holuby. A já už jsem si myslím tak 20krát fakt se snažil jako přes různé databáze, přes různé obrázky, seznamy staré hry, fakt jako najít tu hru, na kterou mám jako obrovské vzpomínky. A vlastně nevím, jak se jmenuje. Takže kdyby z vás někdo našel hru, kde se střílí holubové z poseda, tak to jdete vidět. To si myslím, že se mi v životě nepodaří tu hru najít. No, a pak mám velmi milé vzpomínky spojené i třeba s hudbou, z her, protože moje velmi oblíbená hra je třeba Baldur's Gate, jednička, Final Fantasy 8, původní UFO. A často vlastně mám ty hry nostalgicky spojené s nějakou konkrétní hudbou, s nějakým konkrétním soundtrackem. No, takže tak jsem se dostal k prvním hrám. Teďka nechci kecat, ale jakoby v tvém životopise jsem nenašel, že bys to dělal. Ale přišlo mi, že když teda od začátku psal a zároveň tě zajímaly ty hry, tak jako nenapadlo tě někdy jako dělat prostě recenzenta nebo něco? Nenapadlo. Herní časopisy já jsem měl vždycky hodně rád, protože jsme se koukali na hry, hlavně na obrázky, které jsme nemohli hrát. Takže to nás vždycky bavilo s bráchou zase. No, očividně mám spoustu věcí spojených s bráchou. A pamatuju si, doteďka máme prostě z korečka levely, který zase si pamatuju vizuálně. Čili vím o nějakých hrách, které jsem nikdy nehrál, ale vždycky jsem chtěl třeba hrát, anebo jsem jenom chtěl se dívat na to, jak krásně vypadají ty obrázky. A já jsem pak v nějaký moment napsal do časopisu Level a napsal jsem tam dopis. Už nevím, kdy to bylo. Ale vím, že na titulní straně byla si myslím slečna z Grand Theft Auto 4 nebo 3. Vždycky nejsem jistý. No a tam jsem napsal dopis mailový, kde vlastně jsem napsal, že vůbec nevím, kdo ten časopis píše, že úplně ignoruju jména těch jako redaktorů, že se jim za to omlouvám, ale že pro mě ten časopis má velký význam. Hodně kvůli tomu, že tam jsou plné hry, takže to byl takový jako omluvný dopis. Ale že vlastně jim děkuju jako za práci a že to celé pro mě jako má veliký význam. Myslím si, že mě snad nebylo ani 15 tehdy. Vtipné bylo, že jsem byl otištěn jako dopis měsíce v tom levelu. Ale ještě vtipnější bylo, že to bylo kvůli tomu, že měli přeplněnou e-mailovou schránku. Tak jsem jim to poslal na nějaký jiný e-mail. Takže do dneška samozřejmě tak bonmotem vzpomínám na moje koketování s levelem. Na druhou stranu, pak se vlastně ocitl jsem se, protože jsem požádán o komentáře do levelu, když vlastně byla nějaká ta třístovka, kdy se nevypadalo to úplně jistě,
jestli ten časopis přežije. Takže teď si uvědomuji, že už nějakých 34, 33 čísel, tak vlastně píšu komentáře do levelu, občas nějakou recenzi, jednu, dvě, tři, a většinou spíš nějaké třeba eseje, ale primárně komentáře. Takže nikdy mě nenapadlo, že bych se tím živil. Psaní jsem měl spíš vždycky zafixováno jako nástroj vlastní tvorby. No, takže jako povídková tvorba, psaní knih, psaní příběhů, případně psaní příběhů v hrách. Tak nespojil jsem si to. Tady ty dvě věci dohromady. Já z toho, jak jsi říkal, tak mi to právě přišlo, že by to byl takový snadný start pro tebe. Jakože když už si od začátku psal a od začátku tě zajímaly hry. V herním průmyslu. Ale no. To je vlastně taky zajímavá historie, nebo pro mě osobně zajímavá, nevím jak moc pro diváky. V moment, kdy jsem dostal poprvé zaplaceno za nějakou práci v herním průmyslu, což pro mě znamená takový jako zlomový bod, kdy člověk může asi o sobě říct, že je v herním průmyslu, ačkoliv později, čím víc člověk zkušeností má, tím víc ví, že ta realita je trošku detailnější a vždycky je to case by case, projekt od projektu, lidi od člověka. Tak jsem se dostal k vývoji tak, že jsem byl na nějaké konferenci na Slovensku, tuším, v Bratislavě, a mluvit o neziskovém spolku a aktivit v rámci takzvaného MU Game Studies, což byl neziskový spolek, který jsme založili s kamarády na výšce, protože jsme chtěli bádat v oblasti digitálních her. Tak když jsem tam mluvil, tak mě tam odchytil jeden člověk, vývojář tehdy z Cauldronu, který se trhnul z Cauldronu, vytvořil malé nezávislé studio a vlastně tam potřeboval designéra lomeno drobný příběh, protože to byla hra navázána na Karla Čapka a na ethos vlastně RUR. A taky potřeboval markeťáka a poté nás bylo málo, tak vlastně pak nakonec v tom projektu, to byl myslím 3-letý, 4-letý projekt, a tak jsem nabral velké množství zkušeností, aniž bych měl pocit, že vlastně nabírám nějaké zkušenosti. A protože to byl malý tým, tak jsem přičichl i k přípravě Kickstarteru, k realizaci startovače, a psaní příběhů, level designu, balancování potvor, a vymýšlení potvor, práci s in-house nástroji. A vlastně zpětně, když to tak reflektuji, tak to byl úplně nezamýšlený vstup jako do herního průmyslu, který vycházel spíš paradoxně z těch akademických aktivit. Ale prostě viděl to někdo, kdo zacítil nějakou příležitost smysluplné spolupráce a odchytil mě, což super, že se stalo. No a teďka, když jsi teda zmínil tu hru, tak nechceš o ní říct víc. Ona teda nakonec nevyšla, že jo? O Future Factory? Já na ní vzpomínám tak hořko sladce. Hořko proto, protože možná trošku iracionálně si připadám zodpovědný za ten startovač. Protože většinu věcí do toho startovače, tak třeba ty samotné texty, tak pokud mě paměť neklame, tak jsem psal já. I třeba scénář pro naprosto bizarně vtipný video toho samotného piče na startovači. A to jsme dělali někdy ve 4 ráno. To bylo vtipný. Tak mně přišlo, že vlastně, i když se nejedná o tak velké peníze, a bylo to myslím nějakých 120 tisíc, jestli se napletu, co jsme vybrali na startovači, tak jsem měl pocit, že když se nám pak nepodařilo, nebo z hlediska mého osobního hodnocení, se nám nepodařilo dostat těm slibům. Takže když na to jako vzpomínám zpětně, ačkoliv dneska, když jsem před studenty, tak schválně říkám, je to týmová aktivita, je to jako celek a je potřeba nemyslet za ten celek, ale dělat nejlépe to, co člověk dokáže. Tak i když my jsme taky tehdy byli jako celek, tak se stejně cítím osobně zodpovědný za to, že jsme nedostali slibům. Částečně je to asi racionální, protože je to biznis, je to vždycky riziko, jakýkoliv startovač. Ale to je zrovna věc, která jako nerad na ní vzpomínám. A na druhou stranu, když odhlednu od té hořkosti, tak je tam právě jakoby spousta věcí, které bylo možné se naučit. A protože to bylo vlastně v tak malém týmu, tak tam byla spousta profesí, ke kterým bych si normálně asi nepřičichl, ani by mě nenapadlo dělat herního markeťáka. Prostě to, proč bych to dělal? Ale jsem rád, že jsem si to vyzkoušel, protože to dá určitý vhled jako do mechanismů, které souvisí s herní tvorbou, byť na úrovni před marketingu, post marketingu, komunikace s uživateli a tak dále. Zároveň
I když to vnitřně nazírám jako fail, tak vím, že jsem tam potkal lidi, kteří zůstali. Někteří už nežijí, nebo jeden z nich už bohužel nežije. Ale pak tam jsou taky lidi, kteří se stali jaksi, kdo ví, jestli doživotním. Ale zatím se vypadá, to vypadá, že doživotním kumpánem pro různé spolupráce. A prostě jsem tam našel nějaké přátele a zajímavé lidi a zajímavé tvůrce. Což je vždycky fajn. Takže když občas ke studentům o tom mluvím, o těch předchozích projektech, a schválně se jim snažím tak nějak transparentně říct, že i když ta hra nevyjde, tak ten společný sen a ta snaha něco vytvořit a ta ochota jako zašpinit si ruce s nějakým prototypem a něco fakt nakonec vydat, tak je prostě k nezaplacení. To se horko těžko konstruuje v kontextu vzdělávání, aby se ty lidi jako záměrně prošli fakt od začátku do konce k nějakému vydání té hry. Protože teprve potom, až něco vyjde, tak si myslím, že člověk může se toho hodně naučit a do té doby, pokud to neexistuje, nebo pokud to jako nevydá, nebo pokud má, nedej bože, jenom předprodukční věci, tak prostě vymlátit z toho nějaký vzdělávací přínos je extrémně neefektivní. Trvá to dlouho. No. Takže vždycky schválně říkám studentům i na základě zkušeností s Witcher Factory, jako hlavně to dodělat. No, udělejte nejhorší možnou hru, jakou jste schopni udělat, no, ale dodělejte ten celek. No. Klidně si řekněte, že uděláte něco úplně malého, ale ať je to celek. Protože jinak je snadné zůstávat jenom u povídání. Jako mně by se líbilo tam mít tohle, ale nemám prototyp. Nebo mně by se líbilo, aby to mělo takový makový význam. Ale vlastně nedostanu se třeba k tomu prototypu. Takže tak. Takový byl Future Factory. No a ty jsi potom projektu z toho studia jako odešel, nebo jsi tam ještě, protože oni potom ještě dělali nějaké menší věci, ne? Něco na Apple Watchky a takové? To ani nevím, jestli bylo pod hlavičkou jako toho celku, a to se jmenovalo Fun to Robots. Je možné, že formálně to mělo stejné ičo, ale vlastně si myslím, že tam nebyli stejní lidé. Možná tam byl programátor Lukáš, a to byl dobrý týpek, s ním se dobře spolupracovalo. Takže to nevím vlastně, jestli tam byla, jestli to bylo jenom jako ičo, nebo jestli to byla formálně ta stejná věc. Ale určitě minimálně ta jako hlava toho projektu, tak ta pokračovala a dělala nějaké další hry, hříčky. Ale ty už si tam teda... Ne. A co teda dělal Zdeněk Záhora po Future Factory? Jo, Future Factory. Ten startovač... texty, nějaká intro videa, než to udělal někdo, kdo to lépe umí, která jsme potřebovali pro prototyp. Ale hlavně jako ten gistovit, jo, tu hlavní práci, která si myslím, že i byla nejpřínosnější, tak byl level design. To znamená, že měli jsme in-house nástroj v Unity, úplně jenom jednoduchý čtverečkovaný, kde vlastně já jsem vytvářel různé mapy, různé velikosti, různé obtížnosti pro různá patra, protože to byl takový generovaný roguelike, který ale měl lineárně nadizajnovaný nebo jako ručně nadizajnovaný levely. A když si představíme něco jako Binding of Isaac, tak vlastně moje každodenní práce, co já si pamatuju, tak byla, že mám editor, mám funkční vrstvu levelu, jak funguje, má nějaký vstupy, má nějaký nepřátelé, má nějakou velikost, má nějaký power-upy, nějaký věžičky, které střílí projektily, ty můžou mít různý typy projektilů. Pak mám ještě estetickou vrstvu, jako spodek a vršek. No. A mým cílem je vytvářet takovou paletu místností, různých velikostí a různých obtížností, třeba s lékárničkama, mincema a tak, aby z nich z té palety pak šlo nějakou jednoduchou logikou generovat zajímavé zážitky, který jsou alespoň částečně vybalancovatelný v kontextu obtížnosti. Poté my jsme vlastně přešli v průběhu vývoje, jestli mě paměť nešálí, od premium modelu, to znamená, že bude to jednou zaplatíš, dostaneš hru, máš hru, a přes free to play, to znamená, máme tam nějaké mince, máme tam nějaké power-upy, tudíž bylo často potřeba ty věci předizajnovávat a předělávat. Co bylo
perfektní jako na téhle zkušenosti bylo, že existoval ten in-house nástroj. To znamená, já jsem si vyrobil věc, nadizajnoval tak, že jsem si naklikal a hnedka mohl zahrát. Což paradoxně není, nemusí být pravidlem. No, že jako každý projekt má pipeline takovou, že ještě před vydáním hry, nebo před hlavní produkcí. Takže nějaký jednoduchý nástroj, že i člověk, který jako zvládne naprogramovat maximálně hada, tak je schopen dělat něco přínosného, protože je schopen si to hrát. To znamená, že si vymyslí, vyrobí, oprototypuje, vyzkouší, předělá, jo, až se dostane k nějakému funkčnímu celku. To znamená, že designuje něco, co se dá hned hrát a ladí to, co se hraje. Což je zase něco, co považuji za fundament vlastně mechanismu vzdělávání herní tvorby. Že jako pokud mám kurz, ve kterém ti studenti nejsou schopni mít prototyp, tak si podřezávám větev jako učitel pod nohama. Protože umím jim třeba zařídit dobrý zážitek, ale nenaučím je to, co říkám, že je chci naučit. Čili pokud je chci naučit herní tvorbu, tak musím to udělat tak, aby mohli vycházet z jako žité zkušenosti z hraní toho, co si vyrobili, a pak se k tomu mohli vracet. Což je mimochodem taky často ten důvod, proč základy herního designu se učí na deskovkách. Protože tam ty bariéry vlastně toho vstupu do prototypu nebo výroby prototypu jsou nízké. Tuška, papír, nůžky. To je všechno. Tuška, papír, nůžky. Takže to je to, co si vlastně Switch Factory asi herně designově pamatuju nejvíc a přijde mně takový nejlepší, nejšťavnatější. Vtipné je, že já jsem se tě předtím, ale jsem rád, že jsi to blbě slyšel, protože jsi vlastně řekl docela zajímavou odpověď, ale já jsem se tě předtím neptal, co Zdeněk Záhora dělal na Future Factory, ale po Future Factory. Já jsem si právě říkal, dobře. takže teď můžeme navázat na to, jo? Tak co teda, protože když jsi teda už nedělal na těch dalších menších projektech, tak co jsi dělal potom, když tady to teda nějak... To je právě asi vtipný, protože nevím přesně, moje paměť je legendárně špatná, co se týče konstrukce posloupnosti událostí. Ale to je právě to, co mě někdy přijde legrační, že není na první dobrou jasný, ale je to logický, protože já to nikomu neříkám. Ta poenta je, že já mám neakademický úvazek. Já vlastně, moje primární obživa je, že moje primární obživa vůbec nesouvisí s hrama. Ani s výukou her. To je na tom právě něco, co... Ty si tady v Brně tak veselé popelaříš a... To ne úplně, to ne, že bych popelařil, ale vlastně pracuji na univerzitě, ale pracuji na IT oddělení jako zástupce vedoucího. To znamená, mám na manažerskou pozici, to slovo moc nemám rád, ale prostě jako je to práce jako každá jiná. Promiň, že já normálně se snažím ty hosty moc nepřerušovat, ale zrovna tady to mi přijde vtipné, jako jestli jsi takový ten manažer, jak je v IT crowd, ta holka, že tam sedíš a... Přesně tak. Ne. Tak moje práce z velké části zahrnuje nepředvídatelné projekty, což často může znamenat, že tady je něco, co potřebujeme nějak vyřešit, nevíme jak, a nevíme kým, nevíme čím, máme na to čas, ale nemáme na to žádné peníze, je potřeba to nějak vyřešit. Druhá velká část práce je péče o nějaký celek, 8 až 30 lidí, záleží, co je potřeba zrovna řešit, protože máme nějaké oddělení, které prostě musí nějak fungovat a je naplněno lidmi a ty lidé chtějí a musí taky nějak fungovat, ale zároveň můžou se v něčem zlepšovat. A prostě klasická manažerská práce. Myslím si, že každý, kdo někdy měl jako součástí práce vedení lidí, což neznamená zadávat práci, ale to znamená spíš pečovat o to, aby, nebo v mém kontextu, to znamená pečovat o to, aby ten celek fungoval. Tak si myslím, že když člověk takhle má nějaké pracovní zkušenosti, tak vlastně postupně zjistí, že to množství vlastní odvedené práce se často zmenšuje
A že vlastně ta vedoucovská práce je spíš o tom, že hold, jako ty výsledky pak mají jiní lidé. A to je třeba něco, co je mě jako hrozně neintuitivní, protože já vlastně spíš bažím po té vlastní práci. A to je možná ten důvod, proč v tom mediálním, řekněme, ekosystému, anebo v tom herním lidském ekosystému v Brně, tak asi mě lidé znají spíše ne pro mou obživu jako práci, ale spíš o ty všechny věci navíc. Což je mi přirozené. Takže, když se ptal, co jsem dělal po Future Factory, normálně jsem pokračoval ve svém běžném úvazku, akorát jsem nedělal věci navíc. To znamená, že jsem si trošku víc odpočnul a předpokládám na nějaký týden nebo dva, pak jsem si naplnil zase ty věci navíc něčím jiným. Například výukou, dalšíma kurzama, vedením bakaláře, diplomek a nějakými dalšími věcmi, které mi dávají smysl. Protože obecně s čím asi já mám jako obrovský problém, ne že by tohle byla terapeutická seš, tak s čím mám obrovský problém je dělat věci, které dávají smysl a zároveň jsou zaplacené. Jsem zvyklý dělat hlavně, nebo toužím vždycky dělat věci, které dávají smysl a záměrně ty finance u toho neguju. Což může být si myslím dvojsečný, jako v něčem dobrý, v něčem špatný. Takže po Future Factory jsem nedělal nic herního, respektive možná to tak na sebe navázalo, že jsem začal spolupracovat s Vojtou Vaňkem na hře Dark Train, což byl další takový velký projekt, na který vzpomínám ve velmi dobrém. A tam jsem spíš, já vždycky říkám, že jsem tam byl řešič. Že když Vojta něco potřeboval vyřešit, tak zavolal a nějak jsme to vyřešili. Pamatuju si, jak jsem jel do Prahy řešit s nějakým zvukařem nějakou smlouvu, nějakou konfliktní jako vyjednávací situaci. Ani nevím, jak se ten člověk jmenoval, ale vím, že to dopadlo dobře. Takže když se mě někdo ptá třeba, co jsem dělal na Dark Trainu, tak nejsem schopen odpovědět jednoduše. Prostě cokoliv, co bylo potřeba. Protože nás v tom týmu bylo ještě méně. A vlastně si tak spíš říkám, že moje zásluhy na tom projektu, a jakkoliv je iracionální se bavit o zásluhách jednotlivce v rámci herní tvorby v nějakém jako týmovém celku, jo, tak vlastně jsou žádné, protože všechno to riziko na sobě nesl Vojta a ten zbytek toho týmu. To znamená, že já jsem normálně obživu zajištěnou a jenom jsem mohl pomáhat, což je vlastně jako hrozně snadná pozice. Jo? To znamená, jako pomáhat po práci je vlastně snadné. A pracovat s rizikem na tom projektu, jako byl třeba Dark Train, to znamená snažit se u toho ukrajovat si vlastně z té obživy, to si myslím, že to je mnohem jako drsnější a že to vyžaduje taky jinou náturu. I proto si myslím, je super, že tady na VUTčku, na FAVu, takže vznikl herní ateliér, právě kvůli tomu, že Vojta Vaněk má zkušenosti i takhle z toho malého týmu, který jde prostě all in do toho projektu a vydá ho, protože ho prostě touží vydat. To je asi myslím, že je jeden z těch zase fundamentů herního vzdělávání, že to, co my vlastně ve studentech často se snažíme najít, je jako touha něco dokončit. A tady ten plamínek touhy něco dokončit se snažíme podporovat, ideálně rozdmíchat, a ideálně taky zařídit, aby se lidi v tom týmu nerozhádali úplně. Protože když jako ten studentský tým namotivujeme tak, aby byli schopni překonávat překážky a byli schopni něco dokončit, tak a zase budu opakovat teprve potom, až ten projekt dokončí, díky tomu, že jsou do toho jako nahypovaní, že jsou schopni překonat ty velké překážky, tak teprve potom se dá přijít jako nějaký farmář a sklidit všechno to vzdělávací ovoce, to do té doby prostě nevznikne. Takže to si myslím, že jsem dělal po Future Factory, že jsem spolupracoval na Dark Trainu a že jsem byl řešič. Ty jsi teda v téhle době jakože dělal pro univerzitu, ale ajťáka. Jakože, přesně tak. Ale ještě tady nebyl ten obor toho vzdělávání, nebo? Nevím, kdy vyšel Dark Train, ale obor tady určitě nebyl. Já jsem začal první kurz učit, si myslím, v roce 2014,
A ještě jsem si u toho dodělával druhého magistra. A na, tak v takovém oboru mezi filozofickou fakultou a ekonomkou. Takže myslím si, že Dark Time vyšel později, ale moc si nepamatuju, kdy vlastně v kterém roce přesně vyšel. Ale ano, jinak. Já jsem vlastně i během studií už pracoval jako IT pomocník a pak akorát se s výpomocí stal normálně pracovní kontrakt, protože byla taková obrovská investice do AV.budov. Budov. Se jmenovalo projekt Karla, rekonstrukce celého areálu. A pak už se s tím vlastně vezl normální pracovní úvazek. A tehdy obor vlastně žádný nebyl, si myslím, obecně na vejšce, ani na střední. Dark Train byl až 2016 vydaný. No. Ale nevím, jak dlouho jste teda na tom vyšívali, jak se říká. 3 až 4 roky? Možná. To by tak lícovalo asi. Během toho ty jste už tady vlastně začal učit tím pádem. Přesně tak. Já jsem vlastně začal učit v roce 2014. A to byl kurz, který se potom transformoval v takový stabilní kurz dvojsemestrální Game Design 1.2, což teďka vlastně učím na fakultě informatiky a první kus i na filozofické fakultě, ten první část toho kurzu. Je to vyučovaný v angličtině právě pro obor magisterský na fakultě informatiky pro obor Game Dev. To vlastně garantuje kolega kumpán Jirka Chmelík. Jestli si Jirku Chmelíka tady neměl, tak Jirka Chmelík se hodí. A protože dobrý člověk. A taky v tom vidí smysl. Takže a tak. Ty jsi teďka říkal, že ty to tady vyučuješ v angličtině. Ten game design ano. Těch kurzů učím víc. 4-5. To vlastně jsem si tady udělal poznámku, že ty jsi nějakou dobu, jestli ještě i teď, ale dělal i překladatele. To asi ne. Překladatel jsem nedělal. Jsi někde vypsal? Ne. Jsem možná... Něco jsem někde překládal, jenom jako nějakou úplnou brigádu, ale jo, to bylo již... Jak jsi to našel? Já myslím, že na tvojem linky, no. A nebo nevím kde, ale... Jo, hej, překládal jsem úplnou bizarnost. To byla nějaká brigáda ještě předtím. Jmenovalo se to Itálii ve Ferrari. To se teda otevřel jako pandořinu skřínku vzpomínek. To jsem byl ještě na první vejšce a bylo potřeba přeložit nějaký prostě luxusní zájezdy, že si jedeš do Itálie, půjčíš si tam Ferrari a nějakou dobu tam jezdíš. A tak to byla taková prostě brigáda, kde jsem pak nabídnul té firmě. To byl vlastně ale můj první jako pracovní kontrakt, kdy jsem já přišel za tím člověkem z té firmy a řekl jsem, hele, já umím stříhat video. Neřekl jsem, že to je kvůli tomu, že mám rád japonský anime a že mě zajímá anime music video, na který jsem napsal bakalářku. Řekl jsem, já umím stříhat video, co kdybych vám postříhal reklamu na veletrh? Oni řekli, jo, kolik by za to chtěl? Nevím, třeba 20 tisíc, super. A tak jsem si vydělal na svůj první takový obrovský, hrozný noťas, protože tehdy ještě nebyly malý noťasy. Takže to, na tohle už jsem si dlouho nevzpomněl. Děkuju za vzpomínku jako z absolutních jako zákoutí mozku. No a ze stejného místa, kde jsem vytáhl tady to, tak jsem tam ještě měl poznámku, že dělal šéf redaktora webu my.cz. To je pravda, to je pravda. Tyjo, to už je taky hafo dlouho. Ano, to bylo původně studentské městečko, zase během studií. Já jsem během studií měl takovou jako skálopevně zarytou představu, že se neuživím. A že jako to, co studuju, filozofickou fakultu, tak je vlastně jako absolutní past na moji jako zaměstnatelnost na trhu práce. A proto jsem začal ze začátku studovat jako dvě školy souběžně. Informatiku, abych si znovu naprogramoval hada, a filozofickou fakultu. Tam mě fascinoval jeden vlastně pedagog Kuba Macek, který teďka učí normálně na FSS, je to jako zajímavý výzkumník, a on měl kurz kyberkultura. Mě tak fascinovalo, jak dobře přednášel o hackerech, o hackerských subkulturách, o tom vlastně, jak fungují média, protože byl z fakulty sociálních studií. A tak mě to bavilo ten kurz, že jsem si řekl, nebudu studovat, jak programovat hada, budu studovat filozofickou fakultu. No ale protože jsem si tak nějak vědomě řekl, že to znamená, že se neuživím, tak tím pádem musím se snažit během toho studia nacházet nějaké pracovní zkušenosti. A jedna z těch pracovních zkušeností byla vlastně psát, teď když
o tom mluvím, tak si vzpomínám na to, jak jsi řekl, jestli mě nenapadlo psát do herních časopisů. To mě nenapadlo. Ale psát recenze na CDčka nebo psát recenze na festivaly studentské nebo hudební festivaly, tak to mě vlastně nedělalo žádný problém. Takže jsem psal takovéhle jako novinářské publicistiku většinou nebo reportáže pro studentské městečko a pak existoval jakýsi investor, který do tohohle jakéhosi webu chtěl zainvestovat a přejmenoval to na my.cz. A ten člověk, který to dělal původně, tak už to nechtěl dělat, tak vlastně nějakým způsobem mě někdo nabídl, ať dělám šéfredaktora. A tak jsem měl chvilku takovou malou redakci a provozovali jsme jeden web. A zase si pamatuju z toho, že to bylo částečně si myslím i placené, hlavně jsem vždycky chtěl, aby byli zaplacení redaktoři. A pamatuju si, že třeba jedna známá z tohohle projektu, tak teďka dělá v České televizi, velmi jako zajímavá reportérka Barbora Měchurová tehdy, si myslím. Takže ano, během studií vlastně z toho pocitu, že jsem nic, tak vznikalo vlastně obrovské množství zapojení se do různých projektů. Což teď, když nad tím tak přemýšlím, tak vlastně i je taková moje mantra zase směrem ke studentům, že jim říkám, a zvlášť pokud nejsme v prostředí, kde se za vysokou školu musí platit veliké peníze, jediné, co se za to musí platit, tak jsou vlastně ušlé zisky, že jste mohli jako vydělávat a čas, tak říkám, zkuste to, protože i když vlastně nedoděláte tu školu, tak ty příležitosti, ty vlastně příležitosti pro nějaké pracovní zkušenosti, nějaké brigády, ale hlavně ty příležitosti pro potkání fascinujících lidí, kteří pak v budoucnu můžou být vašimi tandemáky nebo někým, s kým prostě spolupracujete, tak jsou k nezaplacení. Čili ten jakoby lidský sociální kapitál, který člověk získá na jakékoliv škole, no, na jakékoliv vlastně vešce, na jakýmkoliv oboru, tak si myslím, může mít obrovskou hodnotu. No. A třeba to, že jsem do Future Factory, do startovače, byl schopen udělat celý vlastně startovač v češtině, tím pádem mít nějaké texty, které jsou marketingově laděné nebo jsou laděné tak, že mají být motivační, vést k nějakému vlastně otevření peněženky, když to řeknu jednoduše, tak to si myslím, že pro mě nebyl zas až tak veliký problém právě proto, že jsem psal že jsem prostě psal texty už dřív, nějaké publicistické. No. To jste teda hodně dobře zahrabal. No a když jsme u toho psaní, tak v který moment si začal psát knihy? Ať teďka asi trošku přeskakujem tam a zpátky, ale... A tak stejně, vždycky se dá ten podcast nebo to video vypnout. Takže přeskakování možná není zase tak na škodu. Ale samozřejmě děkuju, že ještě posloucháte. Když jsem začal psát? Začal jsem psát v momentě, kdy jsme dostali 286 a byla tam T6-2. Nebo asi ještě předtím. Prostě když jsem byl malej, tak mě to přirozeně nějak táhlo k psaní a taky jsem jako hafo četl. Ať už původně fantazárny, nebo scifárny, pak už později zase jenom scifárny, nebo prostě věci, vlastně cokoliv. Tak já jsem toho načetl mnoho. A stejně mi u toho ale vždycky hrozně bavilo nějakým způsobem psát. Moje první kniha, kterou jsem napsal, to byl extrémně iracionální nápad. Tak já jsem se rozhodl, na střední škole jsem vlastně z 8letýho gymplu, tak myslím si, že to byla kvarta. Prostě ještě předtím, než vlastně začal ten další stupeň po devítce normálně, to k nám přišlo víc lidí, tak nás bylo relativně málo, nás bylo asi 18. A rozhodně na tu dobu vzpomínám jako takovou tu identitně tvorebnou, to znamená, že mě to asi hodně formovalo. Na druhou stranu na to nespomínám úplně v dobrém, že bych jako měl pocit, že jsem součástí nějakého smysluplného kolektivu. A právě nechápu, proč mě tím pádem napadlo, že když budou Vánoce, tak já jsem se rozhodl, že jako všem dám dárek, stupní nápad, že všem dám dárek takovej, že na každýho napíšu nějakou povídku a dám to všechno dohromady, udělám z toho jeden ucelený fantazácký příběh, protože prostě tehdy hrozně moc u mě frčelo fantazy. A tím pádem, že to bude ten jako megadar, absolutně nepromyšlený nápad, který jsem ale byl ochoten a podařilo se mi to, jako dotáhnout do konce.
dřív bych na to myslel dopředu, ale v průběhu mě začalo docházet, že počkej, ty, já teď budeš potřebovat nějaký antagonisty. To znamená, že budeš potřebovat nějaký jako dobrý postavy a pak nějaký špatný postavy. Tudíž je potřeba z některých lidí udělat špatné postavy. Asi by to neměly být ty postavy, ke kterým lidsky moc jako já nesměřu, takže to asi budou muset být kamarádi. No, nebyl to úplně asi dobrý nápad. Ale byl to vlastně jako dobrá zkušenost, protože jsem sepsal 18 takových příběhů, které jsem propletl dohromady do nějaké prostě teď samozřejmě banální zápletky fantazácké. Ale prostě napsal jsem knihu. Jo, mělo to 80 stran. A byl to prostě malej takovej celek. A já jsem tak slavnostně donesl na Vánoce pod stromeček. A co to je? To je kniha. Co je v té knize? Příběhy na každýho. A myslím si, že ty vzpomínky jsem radši vytěsnil, ale přijetí bylo vlastně spíš pozitivní. Jo? Ale spíš na to nikdo moc nereagoval. Každý si tak nějak podíval se, co je ta jeho postava. Naštěstí tam nebylo jako kdo je kdo, ale myslím si, že se stejně nakonec všichni nějak ptali. Takže zpětně, když se na to dívám, tak v těch, nevím, kolik mě mohlo být, no, ale v těch nějakých 15 letých, tak bylo vidět, že ta touha něco jako napsat a hlavně něco dokončit, tak je prostě nějaký vnitřní motor. A tady tenhle vnitřní motor mě do dneška ne a ne opustit, jakkoliv to ekonomicky, finančně nedává jako žádný rozum. No. To znamená, že vnitřně prostě chci psát knihy. A to je, a postupem času jsem zjistil, že to vlastně stačí. No, nejdřív jsem chtěl psát knihy pro někoho, to zní jako, že píšu knihy jenom sám pro sebe, ale ne, člověk vždycky píše pro publikum. A pak jsem chtěl jako napsat knihu, protože jsem chtěl dokázat to, že jde napsat knihu a jde ji pak jako vydat, normálně vytisknout. To jsem taky zvládl. Pak jsem chtěl jako udělat takovou obří knihu, velkou knihu, prostě, kterou potřebuji vytvořit, ale nechtěl jsem jí vytisknout na špatný papír, tak jsem k tomu udělal startovač, protože už jsem věděl, že to jde. A pak už mě jenom jako stačí to, že já prostě potřebuji psát knihy a musím si nějak zařídit to, abych napsal knihu. A teď se soustředím na to velmi latentně, moc mě to nepálí, že teď toužím vydat knihu ne sám, že si prostě člověk jako vydá knihu, klidně si zaplatí ISBN-ko, je to prostě někde v nějaké databázi, dá se to když tak jako někde koupit. Ale že vlastně chci nabízet rukopisy do nakladatelství, udělal jsem to vlastně jenom jednou, zpětná vazba je velmi milá a chci to dělat nekonečně krát, dokud se prostě to nevydá. Respektive nechci si vydat sám knihu, protože to už jsem si zvládnu. A to znamená, že teď mám jeden rukopis, který jsem nabídl jednomu nakladatelství a ještě ani ne dalším. Ale už na něho tak jako zapomínám, říkám si, no nic, potřebuji psát něco dalšího. Takže vlastně pak v takový moment se potřebuji asi trošku rozdvojit a mít roli nejenom toho spisovatele, který je vnitřně motivován prostě něco psát, protože ho baví psát, ale zároveň taky toho trošku produkčního, který prostě zařídí, že ten celek, co napíše ten autor, tak nezůstane v šupliku, ale prostě má nějaký životní cyklus. Ale už se mi nechce dělat ten crowdfundingový, to mi přijde málo. Že vlastně mám pocit, že dává smysl se snažit se nechat validovat trhem, což asi by se dalo taky rozebrat, že je napováženo. Takže psát. Jsem postupem času přijal fakt, že je prostě nějakou mojí vnitřní potřebou, která ne a nezmizet. Jakkoliv to nedává smysl psát, když toho člověk dělá tolik. V těch hrách jsme skončili tím Dark Trainem. Pravda. Během toho si začal učit. A potom v nějaký moment si teda přišel do Ashborn Games, že bys jim teda napsal příběh? A nebo ještě mezi tím bylo něco? Mezi tím asi ještě něco bylo. A co jsem vlastně neřekl, je, že my vlastně podobně jako já mám vnitřní potřebu psát, tak společně s bráchou vlastně máme vnitřní potřebu vytvářet hry. Takže my si tak po večerech vytváříme hry. A primárně brácha, protože ten je vždycky vlastně strůjcem myšlenky a i tím, kdo je schopen ten prototyp prostě vyrobit. A já jsem pak když tak jakýmsi podporovatelem a dodavatelem obsahu, třeba je testerem a čímkoliv, co je prostě potřeba.
Takže mezi čase jsme vytvářeli různé věci. A jedna věc je Pushmania. To je takový projekt, který vlastně jsme s bráchou, no brácha naprogramoval a vím, že já jsem do toho dělal snad jeden, dva levely, když nám fakt nebylo ani 10, dělali jsme to v QBasicu. Brácha to naprogramoval v QBasicu. A já na to mám hrozně takové jako milé vzpomínky, protože to je taková puzzlová hra, jo, kde vždycky se posouvá bedna. Vlastně takový Sokoban pro dva. To zjednoduším, Sokoban pro dva. Tak to teďka vlastně s bráchou, nebo brácha to předělal do Godotu a já do toho dělám levely. To znamená zase trochu podobný mechanismus jako právě v těch malých indie týmech, že já dostanu do ruky nějaký nástroj, ve kterém jsem schopen si rychle vytvářet a iterovat prototypy. To znamená nápad, vyrobím, zahraju, vrátím se, vyrábím. Tak to je Pushmania. Pak máme takový velký projekt, který se jmenuje Lost City. Je to taková Castlevaniovka spojená hodně s muzikou, protože podobně jako teda já mám potřebu psát, s bráchou máme potřebu dělat společně hry, tak a společně ještě máme obrovskou, jaksi zatím nevyčerpanou touhu dělat muziku. Takže my od nějakých mých 15 spolu vlastně hrajeme v různých kapelách a každou neděli máme zkoušku a koncertujeme. Takže já vlastně vždycky, když nedělám na hrách, tak za předpokladu, že je tam pořád ještě ten hlavní úvazek jako obživový, tak jsou vždycky ty jako fallback solution, vždycky jsou ty možnosti, kde to tělo nebo ta mysl může jako si saturovat ty potřeby, řekněme tvůrčí. No. Jakkoliv si myslím, že slovo kreativita nebo jako tvůrčí člověk je příliš obecný na to, aby to bylo použitelný ten termín, vždycky je to v tom detailu, prostě většinou ty lidi prostě jenom chtějí něco tvořit. Takže jenom, abych odpověděl na otázku, tak předtím, než jsem se dostal do Ashbornu, tak jsem se jenom soustředil v tom čase, co zbývá po práci na rozvoj vzdělávání v ekosystému, hlavně skrze mé vlastní učení a skrze možnosti i pro studenty, kteří chtějí bádat a ukončovat svá studia vlastně tím, že se výzkumně zajímají o nějaký fenomén s hrami spojený, nebo o nějaké konkrétní hry a něco, co je s tím spojené, záleží, jaká je vlastně výzkumná otázka. A pak ale v nějaký moment se mi v jeden týden ozvalo několik lidí, jestli nechci jít na oběd. A něco byli lidi z neziskového spolku, vlastně z Game Studies, něco byli lidi z toho ekosystému brněnského. Pár lidí, nebo jeden člověk byl můj bývalý student. A pár lidí vlastně byli profici vlastně z herního průmyslu, se které jsme se tak nějak znali dohromady různě. A že chtějí zajít na oběd. A jsem říkal, to je zvláštní souhra náhod, že chtějí zajít na oběd. A jsem říkal, tak jo, pojďme na oběd. Takže jsem zašel několikrát na oběd a začali mi ukazovat vlastně, nebo spíš jenom se bavit o projektu, který mají v myslích, to znamená Last Train Home. Akorát tehdy to nemělo vlastně jméno. A vlastně ta otázka byla, nechtěl bys psát příběh o českých legionářích? A myslím si, že moje odpověď byla, a potřebujete to? Jo. A proč? A ten důvod, proč vlastně mě oslovili, byl docela jednoduchý, protože věděli, že píšu nějaké knihy, že prostě píšu nějaké příběhy, někteří z nich i četli ty knihy, a měli ke mně, předpokládám, vlastně kompletní důvěru, že jako buď to klapne, že to stojí za pokus takhle, no, že buď to klapne, ale že tam prostě nebude žádné nebezpečí nebo nějaké riziko. No a legrační bylo, že taky to trošku ještě lícuje s covidem a minimálně ten Last Train Home, ale legrační bylo, že když jsem řekl, tak jo, tak pokud je potřeba něco prostě napsat, vyrobit, tak pojďme do toho. Co je potřeba teďka vyrobit? Příběh do vrtulníků. Co? Máme tady hru od zahraničního vlastně investora, od jiného týmu, to byl Comanche, a potřebujeme tam dodělat nějaký obsah a vlastně, jestli se nepletu, to by když tak mě opravil Peťka Kolář, vlastně zakladatel toho studia, že ten investor do Ashbornu si vlastně takhle mohl v bezpečí nebo v nízkorizikovém prostředí vyzkoušet, jak my jako tým nebo jako celek vývojářský, jak vlastně fungujeme. Čili, že nám předal jiný projekt, celou codebase nějakého projektu, Comanche, a řekl, teď to dodělejte,
něco tam přidejte a pak to prostě spolu vydáme. Takže vlastně si mohli tak oťukat, jak prostě jako celek fungujeme. Takže a kvůli tomu, že jsem psal knihy, dokončoval příběhy a kvůli tomu, že jsem byl v tom ekosystému jaksi dostupný a že lidé o mě věděli a že jim vznikla nějaká potřeba nějakého příběhového psavce, řekněme, no, čili někdo to navrhne nebo usouvstažní k tomu, co už je navrženo a zároveň to napíše. To znamená jako dvě ty role vlastně. I ten, co vymýšlí jak a i ten, co to samotný napíše. Takže vlastně to byla náhoda. Jo, nikdy by mě nenapadlo hledat pracovní pozici k mému celému úvazku v herním vlastně průmyslu na téhle pozici. Protože já vlastně neučím o storytellingu nebo o narrativu ve hrách. To je pouze 1/28 jednoho mého kurzu. Jo. Protože vlastně nevím, proč asi by to šlo. Ale myslím si, že to cílové publikum pro herní vyprávění, jakože množství studentů, kteří by chtěli něco takového se naučit a zdokonalit se v tom, takže takových lidí je velmi málo, jo, kteří by chtěli vlastně psát do her. No, to jsou jednotky lidí. Takže já kdybych se snažil ucházet o full-time pozici v herní firmě, tak by instinktivně bych mířil spíš na design. No, ať už by to byl level design, ať už by to byl nějaká práce jako s datovou analytikou, balancováním, takže spíš by šel potom. No, ale bylo to takové jako příhodné s užitečným. A vlastně jsem mi tak na začátek říkal, že kdyby byl potřeba designér, tak do toho vlastně nejdu, protože to musí být člověk, který je na místě, který tam je prostě full time, který žije s tím projektem. Něco jako je příběhy, je do určité míry možné u konkrétních žánrů mít lehce ad hoc a lehce asynchronně. Ačkoliv to třeba byly tak jako jedny z největších obtíží tvorby Last Train Home, to, že vlastně jsem tam nebyl na celý úvazek, což vlastně byla velká překážka často. Takže tak jsem se dostal do Ashbornu. Pozvali mě lidi na oběd. No. A já nedokázal říct ne. Nabízí se, abys pokračoval teda o tom, jak jste, nebo nebo nevím, jestli jsi to dělal potom sám, nebo jestli ti tam někdo pomáhal, jak jste dávali dohromady ty podklady na to vůbec, protože předpokládám, že jsi to jako neměl úplně v hlavě, jako jak se vyvíjela celá anabáze legionářů. Vůbec ne. To je velmi jednoduché vysvětlení. No. Ale potom ještě druhá věc, co jsem si během toho vzpomněl, co jsme možná zase vynechali, jsou ty herní meetupy v Brně. Protože několik, myslím si, že jsem mluvil minimálně s třema lidma, kteří tě přímo v tom rozhovoru vždycky zmiňovali jménem, že a dobře, že tehdy Zdeněk Záhora začal tady tlačit ty meetupy, které předtím byly takové neorganizované. Takže by vlastně bylo, vzhledem k tomu, že oni už tě zmínili jménem, tak by bylo záhodné, kdybyste k tomu taky něco řekla. Ale teďka možná... Radši o meetupech, klidně. Ale zase teďka mluvil o tom Last Train Home, tak možná, když... A ono se to tak jako zase nabízí k tomu, jak si říká, tě pozvali na oběd, tak jestli jsi neměl u toho nějakou... I když to asi bylo dřív, že? Ty meetupy byly dřív, než začal dělat Vejhodu. Ježíš, nohem. Jo. Tyjo, meetupy si myslím, že začaly v roce 2015, ale nejsem si jistý. Takže to vlastně tak ještě bylo, to vlastně jak ještě bylo předtím, než vůbec vyšel Dark Train, že? No jasně, nebo myslím si to, ale myslím, že jo. A meetupy vychází částečně zase z několika takových mně přirozených vláken. Já asi rád spolupracuju s lidma. Ale asi rád... Se hodí na učitelské pozici. Ale asi vlastně rád spolupracuju s lidma. Minimálně na úrovni toho, a různí lidé by určitě řekli, že no, to teda není pravda. A asi by měli pravdu, protože jsme si nenašli k sobě cestu. Ale já hrozně rád spolupracuju s lidma tam, kde mi to dává smysl. A dělá mi, si myslím, až jako fyziologicky příjemně, když ti lidé prostě se zlepšují. Ten asi jako pedagogický instinkt, který prostě nějak tak je ve mně, pravděpodobně je trošku genetický, tak já mám hrozně rád. Takže, když občas potkávám lidi,
ve kterých je prostě patrné, že pro tu věc jako bijou tím svým bytím, jako je třeba Kuba Bedič, tak to zacvakává, protože je vidět, že tady je člověk, který prostě neziskově dělá něco, nedává to žádný ekonomický smysl. To se mi líbí. Tady prostě vznikne něco, co dává ještě větší smysl, než je běžné v jako tržní ekonomice normálního seuživení. A to nemyslím nějak sluníčkově, jakože všechny dobré věci vznikají zadarmo, jo? To je nesmysl. Ale minimálně na úrovni toho, když člověk potká nějakého člověka a zjistí, že dělá něco jenom proto, protože vidí smysl v tom to dělat a tomu stačí pro nějaké s tím psaním, tak u Kuby Bedeče bylo patrné, že prostě jako chce dělat konferenci. Jo? A ani vlastně nebyl důvod se ho zeptat proč, protože odpověď byla, protože chci. A že chce, nebo chtěl dělat srazy. A my jsme se setkali někde v nějaké hospodě. Já vím, že jsem mu snad hned takhle na poprvé dal svoji první knihu, co jsem napsal. Jen tak, prostě asi for fun. A myslím si, že on mě znal kvůli nějakým těm neziskovým aktivitám v rámci spolku EMU Game Studies, že jsme asi dělali nějakou konferenci nebo něco. Takže nějak se prostě o nás dozvěděl. A tak jsme se potkali a pamatuju si ten obraz, jako kde sedíme u jakého stolu. Už nevím, co jsme si dávali za jídlo. Každopádně pamatuju si, že na mě zapůsobil tak, že jako tady je člověk, který chce dělat něco, co prostě má veliký smysl. A to já vždycky rád podpořím. A protože říkal, pojďme dělat srazy, tak jsem říkal, to je jednoduchý. Mluvíme místo a uděláme sraz. Jo, akorát k tomu uděláme nějaký drobný marketing. Zase se to vrací zpátky prostě jako tomu, jak jsem pracoval jako redaktor nebo jako prostě marketák. Prostě Facebook, událost, hlavně prostě pravidelný, uděláme to prostě každý měsíc nebo každý dva měsíce. Stejný místo, stejný čas, stejný formát a důležité je vlastně u toho vydržet. Což je mimochodem úplně stejný mechanismus, jako když člověk chce dopsat knihu. No, ideálně, každý den nebo každý dva dny 1000 slov, jo, a jenom prostě opakovat, dokud už toho nebude příliš moc. Takže jako dělat ty srazy mně přijde vlastně docela snadné. A teďka třeba na poslední meetup přijela kolegyně, která dělá takovéhle meetupy v Praze. Je to vlastně Němka, která tady dělá v herním průmyslu už myslím 4 roky v Praze. Velmi sympatická bylo vidět, že chce dělat meetupy a ptala se, jak se nám to podařilo, že prostě to děláme. A Kuba tam tak seděl a říkal, nepřestali jsme. A pak se, ale jsme přišli i na to třeba, kolik to stojí a nás vlastně jako meetupy s Kubou stojí jako úplně pakatel. No, my platíme tisícovku za nájem, no, úplně nic. A platíme to my dva. A platíme to, protože chceme. A třeba ta kolegyně se ptala, no, a proč si jako neřeknete u firem, aby prostě vám to jako zaplatili? Čili tam je vlastně jako zase patrný, a zase není to sluníčkový, to je normální kalkul, prostě jako nám to za to stojí do toho hrát takovýhle relativně minimální peníze. Samozřejmě, kdybychom byli studenti, tak přemýšlíme jinak, jo. Ale dává nám to prostě smysl a ty peníze nejsou to podstatné. A jsme schopni, ale tím pádem jako to zařídit tak, aby jsme minimalizovali ty náklady na úrovni času na to organizování. To znamená, že to děláme vlastně jako tak levně, no, a tak efektivně, že prostě se to dá a nikomu to neláme hřbet. A to je vlastně ten jediný důvod, proč se můžeme soustředit na tu dlouhodobou udržitelnost. Protože ty meetupy dávají smysl, když neskončí. Respektive cokoliv velkého, co vzniklo, tak začalo s něčím fakt extrémně malým, co akorát někdo nepřestal dělat. Ať už je to dopsání té knihy, nebo je to muzika, vydávání CDček, koncertování, tak každá ta malá věc se dá udělat a když člověk u toho prostě vydrží bohužel mnoho let, podobně jako třeba Vision Game a nahrávání prostě rozhovorů, tak jako čím díl u toho člověk vydrží, tím potenciálně větší to může nést ovoce. Ale v tom základu nám stačí ten každý meetup. Jo, nám vlastně jako děláme meetup, protože chceme udělat meetup. Když přijdou dva lidi, přišli dva lidi. A když přišli tři lidi, tak tam byl Jakub, já a někdo jiný.
A to vlastně stačí. A stačí i ty dva lidi. A to si myslím, že je fundament třeba toho neziskového anebo ekosystematického fungování, ať už herního klastru, nebo jako vlastně celého toho brněnského regionu, který je hrozně těžko předatelný dál. Protože často takhle ty výsledky mediálně vypadají, že jsou prostě nějaké obrovské. A třeba konference, co dělá Kuba Bereš, tak to je samozřejmě jako, to je different beast. No, to je projekt, který má jako už obrovský budget a obrovské riziko. Proto má vždycky můj obrovský respekt, že to pořád nepřestal dělat. Má za tomu jako velký obdiv. Tak ale navenek to může vypadat, že to je prostě, to někdo musí podporovat. To někdo musí jako platit. Jo? Nebo to jako, něco z toho musí mít. Ne, tam si musí přerozdělovat nějaký peníze. Akorát v tom vidíme smysl. A ještě jsme to nepřestali dělat. A to se hlavně těžko předává. A mám taky takovou, jako, takovou obavu, že je to trošku generační. Že jsme byli u nějakého zrodu, nějakého vlastně ekosystému na úrovni lidí, profesí a vlastně na úrovni toho herního průmyslu v kontextu té vývojářské subkultury. A že zažíváme nějaký jako třeba konec zlatého věku, bych tak tipl. No možná ten konec bude ještě tak 20 let. Jo. A než se z toho vlastně stane lokálně příliš velký biznis a že jsme akorát byli ve správnou dobu na správném místě a byli jsme ochotní prostě něco takového dělat. Nad tím vlastně vždycky přemýšlím, když vidím studenty a snažím se podporovat jejich neziskové aktivity. A vlastně, že každý takhle neziskový projekt potřebuje nějaký vnitřní motiv, že prostě je lepší, třeba v rámci neziskovky, když jsou noví mladí lidé, jim naslouchat a vybrat to, co je vlastně vnitřně pálí, co chtějí dělat, než se jim snažit předat moje vlastní sny a to, co jsem chtěl dělat třeba s tou neziskovkou. Proto třeba vznikl GamerPy, že byla nová generace lidí v neziskovém spolku a místo toho, abych já říkal, pojďme něco dělat, tak jsem říkal, a co byste chtěli dělat? A vznikl nějaký zárodek nějakého projektu, pojďme dělat popularizační festival, a jsem říkal, jo, pojďme to prostě dělat. No. A to mě přijde vlastně lepší. A třeba teďka jsem získal několikrát informaci o tom, že pro mladé studenty je někdy těžké jít na meetup, protože to vypadá jako prostředí, které je pro ně neznámé. Jde se dolů, prostě do nějakého labu. Jsou tam možná pro některé jako divný lidi, není tam dost světla. Což pro mě jako člověka klubového muzikou jako protřelého vlastně mě nikdy nenapadlo, že by klub mohl vypadat jako prostředí, které není vítající. Takže, ale, to znamená, že je pořád potřeba vnímat, proč ty meetupy vlastně jsou a pokud velká část té cílové skupiny jsou právě lidé, kteří se chtějí dostat do herního průmyslu a jsou to třeba studenti, tak je prostě potřeba pořád nějak inovovat. A u toho mám takovou, jako, takový pocit, že je náročné nevytvářet ty vlastně jako generační celky. To znamená, že udělali jsme nějaké meetupy a pro nějakou demografickou skupinu to prostě bude fungovat, než to začnou ty lidi postupně odcházet nebo umírat. Nebo prostě jich bude čím dál tím méně zainteresovaných. Že přijde mi vlastně docela náročné, ale smysluplné, snažit se ten ekosystém do něho integrovat a měnit se podle toho, jaký to vlastně má dávat smysl. Nevím, jak jsem k tomu dokonvergoval, k téhle myšlence. Ale tak to je vlastně s meetupama. Že dělat je snadné a udržovat je snadné, ale neznamená to, že jako máme hotovo. To spíš jako každý měsíc je potřeba něco domlouvat a v té větší škále je potřeba vnímat, jestli to pořád dělá to, co jsme chtěli, aby to dělalo. No, protože si myslím, že někdy je taková pas, že člověk si kolem sebe vytvoří takovou skupinu přátel, tandemáků, kumpánů a pak ty věci dělá samospádem a už to přestane plnit ten svůj primární cíl. Tak doufám, že se nám s Kubou ještě daří být receptivnější, aby prostě ta věc jako sama o sobě hlavně dávala smysl. Nehledě na to, jestli se nám to líbí nebo nelíbí, nebo nám to vyhovuje nebo nevyhovuje. Takže meetupy vznikly vlastně hrozně snadno. Prostě jsme je začali dělat a nepřestali jsme je dělat. Ještě teda na ten Last Train Home. Nechci tvrdit, že jsem přečetl tvoje knihy. Jako mám dvě, ale četl, ale
Ty, co jsi mi dal, by the way. Protože ale... jsi se objednal a já jsem to vzpomněl. Jo, jo, jo. A... ale četl jsem jako úvody třeba, protože mi právě přišlo, že... Takhle, přišlo mi, že ten Last Train Home je taky strašně roztahaný na začátku. A říkal jsem si, tyjo, jako, ne, že bych se Zdeníkem nějak extra kalil, ale připadá mi, že jako on jako myslí trošku... A na to konto jsem si přečetl úvody těch knížek a ty jsou přesně takové, jak prostě americký film, že tě do toho hodijou a že se prostě probereš, nevíš, co se děje a hned tě to zajímá, hnedka od druhého řádku tě zajímá, co tam děje. Naproti tomu ten Last Train Home má úplně brutálně roztáhlej tutoriál, který nevím, proč je tak dlouhý, je strašně divný, protože tam potom je taková pasáž, kde strašně dlouho jedeš vlakem a máš pocit, že bys mě měl něco dělat, ale vlastně jako nevíš co. Jasně. A jsem si říkal, tyjo, jak se tady to stalo, když Zdeněk ví, jak má začít pořádný příběh, aby tě chytil. No, ale zrovna, tady to mě spíš tak jako zaujalo a říkal jsem si, že ti to někdy řeknu, až tě uvidím. Ale jako spíš klidně můžeš mluvit o tom, jak si dával dohromady ten... Hele, mě vlastně fascinuje, že Last Train Home vyšel, když začnu úplně od začátku. A vlastně, a psal jsem o tom jeden komentář do Levelu, že ačkoliv moje zkušenost s Last Trainem je vlastně taky taková, jako tak, jak herní vývoj bývá, to znamená hořko-sladká, a v tom nejlepším slova smyslu, rozhodně přínosná. Tak, já jsem se vlastně v průběhu práce na Last Trainu musel zbavit několika takových instinktů, které byly na překážku. Jeden z těch instinktů je, že jsem zodpovědný za to dílo. V mechanismu, kdy vlastně nemůžu mít kontrolu nad tím dílem, zároveň vlastně ale ani nechci, protože nedává časový smysl nebo rizikově. Co tím vlastně myslím? Ten celek vzniká vždycky s nějakým budgetem, v nějakým mechanismu produkčním, který je rizikový, náročný. To znamená ukočírovat 50 lidí, aby a sehnat peníze na 50 lidí, aby mohli jako uživit svoje rodiny a u toho mohli něco vytvářet. To jako je všechna čest fakt a Peťkovi a komukoliv dalšímu, který na to měl nějaký podíl, že se podařilo vlastně sehnat zdroje na to. A teď, když to přeženu, aby jsme si mohli s tou hrou vylámat zuby, v tom nejlepším slova smyslu. A podobně jsem to psal vlastně v tom komentáři do Levelu, že mně přijde, že nehledě na jakkoliv pozitivní, negativní mixovanou zkušenost jako s tím vývojem, tak si myslím, že Ashborn jako celek si prostě zaslouží důvěru v další hru. To zjednoduším. Protože pokud se podaří držet se alespoň trošku rámcově žánru, tak může ten celek zužitkovat zkušenosti nabité právě tím, co se nepodařilo, primárně tím, co se nepodařilo a dalšíma věcma, které se podařily. Čili už to, že to vzniklo, mě přijde jako neuvěřitelný. No, protože velmi často býváme svědky toho, že se dělá na hře, která prostě nikdy ani nevyjde. A co se týče příběhu a třeba toho, že může působit někdy, jako kdyby to psalo více lidí, tak já se vlastně snažím to i třeba vnitřně si pro sebe nehodnotit. A to z jednoho prostého důvodu. Já jsem vlastně, myslím, v druhém roce toho tříletého cyklu, co jsem tam byl, tak jsem naznal, že to nedává smysl, abych to dělal. To znamená, že jsem přišel za tím celkem a říkal jsem, hele, to nedává smysl. Něco se musí změnit, anebo prostě to fakt nedává smysl, aby se to takhle dělalo. Pojďme najít nějaké řešení. A to řešení, které vlastně, pro které jsem se rozhodl, a i společně jsme se rozhodli, bylo, že za mě najdeme někoho jiného na plný úvazek. A teď se zase můžeme vrátit zpátky k tomu, že já vlastně mám vždycky tu obživu, nebo měl jsem vždycky tu obživu někde jinde. To znamená, že na tu práci zbývá fakt jakoby ten čas navíc často. Což je vlastně obrovská překážka pro jakýhokoliv jako produkčního nebo pro kohokoliv, kdo se snaží dát dohromady nějaký tým, který se snaží nahypovat nějakou jako společnou vizi, společným snem. A zároveň, ale mně přišlo jako férové odcházet pomalu, takže jsem odcházel asi rok a přišlo mě správné najít někoho na plný úvazek.
A přišlo nám to vlastně společně správné, protože to prostě dává větší smysl. Což byla vlastně taky trošku jako nevýhoda té příhodnosti toho, že jsem byl osloven, abych vlastně pomohl s nějakým projektem, ale zároveň to znamenalo, že na to principiálně nebudu na full time. A na začátek se to mohlo hodit víc, než třeba na ten dotah. Čili co tím chci říct je, že se snažím to nehodnotit, ačkoliv instinkt samozřejmě hodnotí úplně všechno, protože všechno, na co se díváme jako lidé, tak to hodnotíme. Tak se to snažím nehodnotit, protože jsem nebyl v té finální fázi, v těch posledních fakt jako 10%, kdy jde do tuhýho a někdo sedí takhle u počítače a řekne, tohle už katnu a tohle ne. Jo, předtím prostě než to vydám. Takže to nechci úplně soudit. Ale možná právě proto je pak, když se někdo zaměří vyloženě jenom na ten příběh, což si myslím, že by byla škoda, že ta hra jako sama o sobě se fakt dobře hraje. Třeba mě baví vlastně ty herní systémy na Last Trainu a zjistil jsem, že mě baví to hrát a ty příběhy radši skipuju. A protože částečně znám, že jo, a částečně prostě radši si chci tu hru zahrát. A ta hra si myslím, že je dobrá. Že se hraje dobře, že má dobrý hook, má dobrou základní smyčku pro hráče, jako jsem já. Čili jako já jsem vlastně cílovou skupinou těch herních systémů Last Train. No. A ten příběh je vlastně v té hře složen, když se někdo zaměří přímo jenom na ten příběh, jo, a vnímá to tu analytickou optikou nějakého jako narativce, jo, tak tam může objevit hrušky a jabka. Jo, to znamená, že aha, tady je nějaký text, který působí, jako kdyby to psal někdo jiný. Tady je nějaký text, který je prostě jako je pomalej, hloubavej. Tady je prostě nějaký text, který je prostě příliš contemporary English, příliš prostě třeba cringe. Tady je zase prostě jiný typ, jiný třeba pacing. Jo. A to si myslím, že je přirozené, když to píše víc lidí a není tam vlastně jakýsi hlavní lepič, co to dává všechno dohromady, který by znal, jak funguje jazyk a vyprávění. Protože do toho celku vždycky vstupuje ten, co má jako myšlenku, ten, co to napíše, pak to někdo musí udělat lepší angličtinou a pak se trošku katuje, protože jsou nějaké budget restrictions, což dává ale smysl, protože lepší, aby hra vznikla, než aby nevznikla. Jo, lepší, aby v rámci budgetu něco vzniklo, než aby to nevzniklo, protože prostě jsme si to špatně vymysleli. Takže pak v tom celku, na konci, v ten moment, kdy vlastně já už jsem tam nebyl, a je možné, že na to vlastně vůbec nebyl ani prostor to nějak slícovat, zvlášť proto, že ten člověk, který měl nejvíc dovedností z té profese, narrative design, storytelling a writing, a tam byl de facto nový. A neměl tam se o koho opřít. Takže to je ten důvod, proč se vlastně snažím to nehodnotit příkře. A vlastně to spíš tak nějak jako vnímat všechnu tu zpětnou vazbu, když se někomu hrozně líbí v tom zrovna konkrétním let's play to, co jsem chtěl, aby bylo kontrapunkt, aby to bylo jako to příběhové, tak samozřejmě moje srdce plesá, protože vidím, že to, co jsem chtěl u toho konkrétního člověka, zafungovalo přesně tak, jak jsem chtěl. Ale to vlastně nic neznamená. Pak u většiny lidí to prostě třeba nezacvakne anebo to ignoruje. A celý ten příběh vlastně je konstruovaný tak, aby ho šlo ignorovat. A aby se vlastně o nic nepřišel. To znamená, že je tam pro toho, kdo chce, ale nepřekáží nikomu, kdo prostě jako chce dělat jenom v tom nejlepším slova smyslu. Piv, piv. A najeste se, vyspěte se, jedeme dál. No. Takže proto. No a jak moc ten příběh teda vychází z toho, co se opravdu stalo a jak moc je tam teda domyšlené? Nebo aspoň z toho, co ty jsi teda dělal? Tam je to vlastně úplně jednoduché. Vychází to přesně z toho, co se stalo. Vojáci se dostali domů. Někteří z nich se nedostali domů, protože zemřeli. A někteří tam zůstali. Čili takováhle jako obecný rámec je naplněn. Záměrně s tím jsem měl velký obtíže, když jsem vlastně psal ten celý hlavní příběh, i ty vedlejší. Záměrně, protože dávalo smysl tam mít
málo, jakoby malou dotaci počtu slov na čtení, protože vlastně nedává smysl ve hře číst, pokud to není hra primárně o čtení. To znamená, protože jsme chtěli, aby ty příběhy byly krátké a malé, tak a každé slovo je porcí budžetu, tak dávalo smysl, aspoň mě, zredukovat veškeré věci, které jsou takzvané kognitivně náročné. To znamená, že si musím pamatovat jméno, že si musím pamatovat město, že si musím pamatovat to, že prostě nejdřív byla prozatímní vláda, pak byla dočasná, pak prostě byl sněm a pak teprve vznikla republika. To všechno, to je pět věcí, které já vlastně, pokud chci, aby si ten hráč pamatoval, tak s nima musím pracovat. A pokud nechci, aby si je pamatoval a nemám nekonečné množství slov, tak nedává smysl, abych je tam dával. Protože zahrnout toho hráče jakoby fluffem, který je třeba historicky akurátní, a zároveň s tím fluffem, když nechci pracovat, to znamená, že nepotřebuji, aby znali jméno Masaryka, tak vlastně nedává smysl. Jenom si ukrajuju slova, které já můžu použít na třeba zajímavé setkání na nějakém místě, kdy vojáci potkají nějaké vesničany. Čili těch faktických věcí, jako z historie, tam je vlastně hrozně málo. Tam je jenom ten hrubý rámec. Jo? A vojáci jeli domů, nakonec to zvládli, ale bylo to těžký. A někde ve třech čtvrtinách vznikla republika. No. Těch historických věcí, které jsou přímo referovány v té hře, tak je velmi malinko. To je třeba 10-12, si bych tak typl. A v některých příbězích, takových jako malých na místech, které se dají potkat, nebo ve stanicích, tak jsou drobné reference na některé historické postavy, třeba na partizánky, nebo na nějaké jako postavy nějakého krvavého barona, někde je tam reference na rychlý šípy, no, ale to jsou fakt takové věci, které jsou tam třeba, které jsem tam schoval ve dvou, ve třech slovech, jo, nebo třeba v jedné větě, v jedné replice, nebo v jednom příběhu, který je skipovatelný. Na co jsem se soustředil v tom příběhu, tak je na předání nějakého lidského zážitku jedné konkrétní postavy. Takže vlastně jako celý ten příběh má vlastně jenom jednu postavu, se kterou se něco stane. Což zní úplně nemarketingově a vlastně hrozně. Ale třeba moje práce na Last Trainu byla vlastně vymýšlení a sepsání té hlavní postavy kapitán Langra i to, že je jakýmsi advisorem nebo jakýmsi pomocníkem. Původně v dokumentaci jsme mu říkali i mentat, inspirovaný Dunou. A který vlastně provází toho hráče a na té postavě mi vlastně takovým hlavním cílem bylo, aby na té postavě se s tou postavou něco stalo a aby na konci ta postava byla jiná než na začátku. A aby ty důvody, proč se ta postava změnila, aby dávaly smysl a aby ty příčiny pro tu změnu byly přímo v té hře. Takže, spoiler alert, můžeme spoilerovat. Tak když si to teďka ohlásil, tak kdo to ještě nedohrál, tak no. Ať tak, skipne následující minutu. Přesně tak. Takže spoiler alert. Jeden vlastně z nejdůležitějších změn v té postavě toho kapitána Langra je, že se, velmi, velmi banální, že se z loajálního člověka, který je prostě naštvaný na toho hráče, že prostě on je šikovnější, měl by radši velet, tak z loajálního člověka republice se v momentě takového jako krvavého masakru, což je normální mise v té hře, kdy vlastně se bezbytečně postřelí příliš mnoho vojáků a na konci si ti vojáci v debriefingu zpívají takovou prostě jako slovanskou píseň. A tak v ten moment se prostě v něm úplně zlomí a chce se vlastně, zvažuje silně, že prostě už to skončí, že se vlastně zabije a celou tu dobu vlastně, zvlášť na konci, ještě před tím úplným koncem, tak on vlastně zmizí z toho vlaku, není tam vidět ani kabát, možná si vzal s sebou pistoli a jsou tam takové jako náznaky toho, že se možná jde právě zastřelit, protože už to prostě nedává. Sice už je skoro doma, vrací se k rodině, ale prostě už to nedá. Ale protože to vykládá, jo, reminiscenčně, tak je prostě jasně patrné, že jako se nezabije. No. A to byl vlastně ten cíl toho příběhu. Prostě udělat na jedné postavě výraznou dramatickou změnu, výrazný dramatický oblouk, tak, aby ty příčiny pro tu změnu byly přímo v té hře a byly hrané.
To znamená, aby to bylo přímo v té misi. To znamená, že hráč si zahraje něco, co pak dává smysl, když si to přečte mezi řádky, se s tou postavou děje. No a když si to takhle člověk vlastně řekne, tak to není jako nic světobornýho a dá se to vykousnout z těch legionářů a dá se to dát kamkoliv. Do pravěku asi ne. Ale jako do sci-fi se to dá dát kamkoliv, do jakékoliv války se to dá, vlastně se to dá úplně kamkoliv. No. Což mně přijde, že je, nebo pro mě je to vlastně takovým lákavým způsobem vyprávění a to je to, že to je o těch lidech a o těch charakterech a o tom, že se mění. Že to nejsou jakoby statické věci, které jsou od začátku až do konce stejné a plní nějakou roli v tom vyprávění. Že mám sidekicka, mám prostě tu slečnu, o kterou jako bojuje ten hrdina, mám tady toho hlavního antagonistu a tak dál. No. Takže to byl vlastně můj cíl. Otázka je, jestli se to podařilo a záměrem ale taky bylo, aby když se to nepodaří, anebo když to někdo totálně ignoruje, takže to aspoň nepřekáží. No, takže to byl vlastně takový můj hlavní cíl a touha do té hry otisknout, aby tam pro toho, koho to zajímá, byla hloubka vlastně. No. Což ale, kdybychom chtěli jako škálovat a udělat takovýhle postav 10 a na začátku taky a na konci prostě taky a měli by tam být nějaké morální volby, tak nedává smysl pro ten žánr. No, čili to dává smysl, si myslím, udělat jako v tom budžetu s jednou postavou, ale nedává to smysl chtít jako úplně všude. Protože cílovka Last Trainu nejsou lidé, kteří chtějí číst. Už to vlastně zjednoduším. No. A to si myslím, že je jako správně. Protože je to hlavně jako dobrá hra, herní systém pro hráče, kteří mají rádi strategie. Bych tak typu. Rozhodně jako Ashborn má můj fakt obrovský obdiv, že to prostě dotáhli do konce. A když vidím fakt, jaký to má hodnocení, tak si říkám, to je jako první vlastně IP toho celku a má, já nevím, 8,5, 8,7 na Metacritic. Ach, to mě přijde až v prvních fázi povídání jsem si říkal, to si nezasloužíme. No, což je iracionální samozřejmě, protože to je jenom informace toho trhu, prostě to je nějak, to jsou nějaký fakta. Jo. A dokonce jsem si o tom psal i s hlavním quest designerem z Bethesdy, co tady byl právě v Brně na konferenci. A tak jsem říkal, ty prosím tě, když takhle něco jako vydáš, seš z toho jako v pohodě, protože mi přijde, že si to nezasloužíme. A on velmi mile mě jako psal, hele, to je úplně normální, když prostě vyjde nějaká velká věc, když po 4-6 letech fakt jako co do toho naliješ, všechno něco vyjde, tak prostě máš jako post-release depression, to je úplně normální. Fascinovalo mě, že psal, já na to právě teďka připravuju můj tým, to bylo před vydáním Starfield, prostě já na to teďka připravuju mé lidi, to se prostě jako stane vždycky. A má pravdu. Takže jako celek Ashborn, jako dobrá práce. OK. Ale ty už si vlastně zmínil, že jsi vlastně před koncem odešel, takže aha. Co teď dělá Zdeněk Záhora? Co bude dělat Zdeněk Záhora? To je dobrá otázka. Toužím dělat spoustu věcí. Myslím si, že bych se měl soustředit teď na to dodělat doktorát, abych mohl ten vzdělávací ekosystém do budoucna rozvíjet ještě za dobu mého života, protože na rozvoj toho vysokoškolského vzdělání je potřeba prostě být otitulovaný. A zároveň mě moje jako disertační téma velmi láká. Akorát pravidelně selhávám v tom si dobrovolně snížit úvazek, abych dostal těm kvalitám, který sám si představuji od disertační práce, ačkoliv jsem kombinovaný, tak jsem v takovém sebeklinči, že chci víc, než je reálné a nechci si asi přiznat, že musím buď snížit laťku kvality, anebo musím odříct část úvazku. Protože jinak prostě nedává smysl chtít něco, co nejde. Takže tak. Což teda znamená, že jsi naplno teďka v tom školství a neplánuješ jako... Nejsem. Nebo kdyby ti někdo zavolal, že chce jít na oběd? A to se stává běžně, takže konzultuju pro
Dvě brněnské firmy, jednu nebrněnskou firmu. Já jsem obecně poptávkou. Mě když zavolá student, že chce jít na oběd, tak jdu na oběd se studentem. A když mě zavolá prostě tady lead z nějaké firmy, že chce probrat nějaký projekt, tak jdem prostě na oběd. V tom já moc rozdíl nedělám. Kdyby mě někdo zavolal, že chce, má pocit, že můžu být nějakým přínosem, tak budu hledat místo v kalendáři pro nějaký prostě pokec. Často kolem mě jsou mnohem šikovnější lidé na spoustu různých věcí, takže minimálně na úrovni toho propojování si myslím, že to vždycky jde. To znamená, že vím, zajímá mě to, nesmím to dělat, ale tady je někdo jiný, kdo taky ví, taky ho to zajímá a mohl by to dělat třeba. Tak to dává smysl. Taky vlastně v rámci toho herního inkubátoru tady v Brně, Gymbáze, tak jsem, zdá se, vlastně i pravidelným mentorem některých těch studentských projektů nebo těch projektů, které jsou v inkubační fázi. To znamená, že se snaží dokončit prototyp alespoň pro rozjetí snahy shánění investorů. Takže tam vlastně běžně jsem k dispozici. A kdyby někdo přišel s nějakým herním projektem, tak vlastně nevím, co bych dělal. Asi case by case. Kdybych mohl pomoct, tak rád pomůžu. Záleží na čase. OK, tak já dám do popisku videa tvoji e-mailovku. Klidně, to je stejně veřejný. Dokonce je veřejný i můj telefon. Takže to se dá najít. Dobrá, tak asi možná tady je dobrý moment, kdy to uzavřít. Takže já ti moc děkuju, že jsi udělal čas. Podporujte Kubu Bereče. A povyprávěl o sobě, i když jsme možná trošku přeskakovali, ale myslím si, že to dávalo smysl vždycky. To seš hodnej. Já mám pocit, že to smysl nedávalo a že mluvím příliš složitě. Ale už jsem si na to zvykl, že to je nezměnitelné. Tak jo, tak díky moc. Děkuju moc za pozvání a za trpělivost.